Zdravím všechny, tady Tom Play, vítejte u další videa a dneska jsme opravdu dlouhý době zpátky u Jurassic World a na začátek bych rád řekl, že jsem rád, že jsem se k tomu konečně dostal, ale bez dalšího zdržování, vrhneme se do toho. Abych to dořekl, tak jsem extrémně rád, že jsem se k téhle sérii po hodně dlouhé době vrátil. Já vím, že tu dlouho nebyla ani prostě po létě, takže za to se poněkud omlouvám, ale vrátili jsme se konečně k tomu. A dneska bychom udělali nového dinosaura. Myslím si, že Dimorphodon nebo tak, nějaký létající by se mi líbil, protože ty jsme tady nějakou dobu neměli. Jo, pak bychom dali Spinosaurus versus Indominus Rex. Taky bychom na chvilku otevřeli Jurský park, takže pokud vás to zajímá, tak rozhodně se dodívejte až do konce, speciálně Spinosaurus versus Indominus Rex a doufám, že si užijete video. Ale teďka, Dimorphodon, tak, tady nádhera. Takže my už máme jako normálního Dimorphodona, takže bych udělal, to je takovej ten lítající způsob, vypadá trochu jako raptorova pusa. Já nevím, jak úplně popsat, ale my už máme jeho normální verzi, takže teďka prostě bude stačit, potřebujeme barevnou žábu, aby jsme udělali svítící verzi, a když tak někdy jindy, teda cuttlefish a barevnou žábu, teda tree frog. A já se omlouvám za tohle, že jsem to popletl. Uděláme zase někdy jindy, takže jo. Ale, tak, tady máme cuttlefish, nádhera, nebo ne. OK, nebo víte co, radši vezmeme žábu, omlouvám se, radši vezmeme žábu, když nad tím tak přemýšlím, protože vždycky začínáme s cuttlefish, takže bych pro začátek vzal žábu. Takže potřebujeme 4 červený, ale tady si vezmeme 3 a tady si vezmeme 1 červenou a 2 modrý, takže nejprve dám sem dělat ty červený, takže 3 půjdou na DNA z fosílie a 1 půjde na tu žábu, takže bum a zůstaň tak, bum. A teďka budeme potřebovat 2 modrý, takže jo. Se vezmu od něj ještě 2 modrý lavičky a ty taky dáme na DNA z fosílie. Takže jo, fajn, takže tohle DNA z fosílie se nám už udělalo, takže tam dáme pouze ty modrý, červený si vezmeme pro sebe, tady se nám už taky červený dodělá a teďka malinkou chvilinku počkáme na to modrý, takže jo, a jo. Už by to mělo být? Ne, tak já si aspoň vezmu živku. Jo, dlouho jsme se neviděli, dlouho jsem tě zase navštívil, což je, jo, prostě mi to úplně nějak nevycházelo. Ale teďka uděláme embryo, jenom si tady vezmu svoji kouše, abych ho když tak, a kontejner, abych ho když tak pak mohl uspat a dát do jeho výběhu. Ty lítající jsou docela otravní na to, takže proto si beru tu kouš a jo, počkej, kam to jdu, já bych hned začal dělat vajíčko, ale jo, ještě nemáme embryo, takže rychle vykraftíme embryo. Takže 3 červený nahoru, pak 1 červený dolů, plně doprava a teda plně doleva a pak ne doprava a pak tady tyhle 2 modrý. Tak nádhera, máme embryo. A teďka to dáme do inkubátoru, tak a bum, uděláme si vajíčko a pak to testujeme. Takže já si tady udělám tyhle malé poskoky. Tak bum a ok, vajíčko ještě nemáme a vajíčko už máme, dokonalost. Tak, fajn, pojďme se na něj podívat, takže zavřem bránu, když to je absolutně k ničemu. Jop, ne, já jsem zapomněl zavřít dveře, ok, mám zavřený dveře, už nezrne. A lítá tamhle vysoko, takže já se ho pokusím trefit, aby jsme si ho mohli prohlídnout a abych ho pak mohl dát, come on, takhle blízko, aby jsme ho pak mohli dát do výběhu, tak nádhera. Zajímavý barvy, vypadá docela zajímavě, ale on se mi nelíbí, mám radši pterodona. Ale hej, svítícího a i barevného pterodona jsme už udělali, myslím. Dokonce ten svítící pterodon se mi líbí opravdu hodně, vypadá trochu jako Ender Dragon, mi s těma barvama připomíná jako černá a svítivě fialová, něco jako Sandu, ale hej. Každopádně, teďka nepotřebujeme helikoptéru, to tam prostě jenom doběhneme, je to tady kopule hned u parku, takže s tím se vypořádáme velmi jednoduše. Jo, tady ještě máme hologram mého oblíbeného vodního dinosaura, nebo oblíbeného v téhle hře. Já úplně, jako i když hraju tuhle mapu, tak moc
dinosaury nejsem, ale tahle mapa je prostě zábava a mám ji rád, takže z ní dělám sérii. A taky se plánuju udělat zase další, já vím, už další, pokud znáte můj kanál už trochu díl, tak víte, že jsem udělal už několik, jak vycvičit draka sérií, ale prostě je to ten začátek, rád se k němu vracím, jak vycvičit draka mám prostě hodně rád a ta Minecraft mapa není vůbec špatná, takže si prostě říkám, proč ji neudělat znovu, zase se po nějaký další době podívat. Prostě neodolám, takže ji za chvilku udělám. Já se tady vycházím s Žovkou, já ji teda dám, aby si sedla před kopulí, protože jo, to by mohlo by to dopadnout s rvačkou mezi pterodorem a mým psem, takže jo. To bych se radši vyhnul tady. Tak, ale už tu skoro jsme u kopule, možná tady uděláme epizodu zkrašlování parku, ale to je jenom možná. Fajn, takže tady vlezem sem a teďka půjdem takhle, Žovko, come on. Tak, je tady nádhera. Ok, tady máme raptora, že radši rychle od něj půjdem. Tady máme naši kopuli, nádhera, takže já sem přijdu a jo, už tam můžete vidět klasický pterona, takže Žovko, pojď sem. Pak sedni, tak, nádhera. Teďka otevřít jedny dveře, zavřít druhé dveře a tady zase otevřít dveře a vypustit. To se mi nepovedlo. Tak otevřít dveře, vypustit, zavřít dveře. Tak. Žádný lítající dinosaurus neutekl a když už tak se můžeme tady podívat na pterodona, který je tady dohodně blízko skla. Jo, tady na mě volá, můžete vidět. A tohle je klasický pterodon, ne ten svítící ani barevný, takže jo. A na to se někdy můžeme podívat, taky jsou vidět v mém předchozím díle. Každopádně, Žovko, pojď. Tak, že já si nabiju svůj kůž zase, tak nádhera. A můžeme se vrátit zpátky, jo, počkat, vysílačka, to bude mnohem rychlejší a efektivnější. Tak, jsme tady zase, vyzvedl si nás náš pilot. A teďka půjdeme otevřít park nejspíš, takže jo, a omlouvám se, ale mám radši den. Děkuji. Jo, tohle je laboratoř. Ups. Pojď, Žovko. Ale já ji sem dám, aby si sednula. Jelikož některý ty mise, nebo spíš se bojím ulítání z helikoptérou s ní, že by se teleportovala ke mně a mohla by jako umřít, že by spadla z velké výšky. Takže tomu se radši vyhneme. Tomu bych se rád vyhnul. Takže já ji tady dám, aby seděla v mý laboratoři a půjdeme do kontrolní místnosti a jo, můžeme prostě otevřít. Takže tak, jsem tady a otevíráme náš Jurský park. Taky pokud byste chtěli, taky někdy můžu udělat trochu další epizodu s otevřením Jurského parku. Takže jo, a teďka stačí čekat na disástry, který pak vyřešíme. Máme tady ještě tyhle dva, který prostě máš tam sektory a máte tam sektory prostě a můžete jim přikázat, ať tam pošlou security, která chytí když tak nějakého dinosaura a uklidí ho a pak jako opraváře nebo uklízející chatu. U toho kluka máte tu security. Ale Disaster 1, ok, sektor 1, uteklý dinosaurus, takže jo, počkat, tebe nepotřebuju, ale tak tebe potřebuju, nádhera, vyčištěno. Ale pak jsou různý disastry, jako že vám přebírají váš prostě, že vám přebírají váš přístav, můžete ho vidět tamhle dole. To už prostě tam musíte jít sami z nějakého důvodu, ale je to dobrý, že vás to přinutí na některý disastry, že tam prostě musíte jít sami. Takže jo, ostrov je mimochodem rozdělený na 3 sektory, 1, 2 a 3. Já vím, velmi nečekaná jména. Takže jo. A teďka jako stačí počkat na disaster. Takhle to funguje, občas jako letí hodně, občas úplně ne. A už jsme otevřený minutu 16, 17, 18, 19, 20, 21 sekund. Ok, 22. Víte co, já radši už přestanu počítat. Takže jo, ale dívám se, že disastry nejdou. Normálně jdou jako rychleji, ale jo, počkat, to bude asi tím, že normálně řeším sám. A tohle je jako poprvé, co jsem tuhle funkci začal používat. Ale ona jako nemusíte čekat moc dlouho, ne, to udělaný je hodně dobře a tahle mapa je velmi propracovaná. Mimochodem, pokud byste chtěli tohle mapu, tak si můžete koupit na Minecraft Marketplace, normálně pod jménem Jurassic World, takže jo, je to velmi jednoduché, pokud byste chtěli tohle mapu.
Fajn, jak to vypadá, jasně, my máme moje miniaturní část mapy, ale tohle budu používat, tohle používám hlavně na navigaci a můžete taky na mý mapě, jste tam mohli vidět zelenou šipku, ale to si nevšimnete, to je ohrada mých delfosaurů, takže jo. Ale, beru si hotdog, ale pořád žádný disaster, jsem překvapený, jsme otevření 2 minuty, 19, 20, ok, nezačnu zase počítat. Ale ok, zatím všechno jde dobře, líp než bych očekával, takže jo. A víte co, já se radši teda půjdu podívat po našem návštěvnickém centru, jelikož tam jsme se díl nepodívali. Jakmile přijde disaster, máčknu moji vysílačku, můj pilot se pro mě doletí a bude to všechno v pořádku. Radši se nevezmu žovku sebou, protože pak se bojím, že bych zapomněl jí dát sednout a to by mohlo dopadnout velmi neblaze, takže jo. Takže tady proskočíme skrz vodu a půjdeme se podívat na naše dinosaury, které tady máme. Víte co, když se tam půjdu podívat, tak bych se rád podíval i na mýho vodního dinosaura, když tu máme hologram jeho, jak jsem to zmiňoval. A úplně nakonec se podíváme na Spinosaurus versus Tyrannosaurus Rex, takže, nebo omlouvám se, ne T-Rex, Spinosaurus, ok. Omlouvám se. T-Rex je na hodně místech, jo, tam jste mohli vidět sektory, ale to mě úplně teďka nezajímá, takže jo. Takže tady máme naše Triceratopse a už jsem si vzpomněl, Triceratopse. A jo, ty jsou takový hezký, no původně to měly být malý, ale prostě vždycky vyrostou, to nic neudělá, to menší chyba v mapě, ale hej. Pak tady máme, ok, na tyhle si nespomenu, omlouvám se a come on, disaster, ok, disaster, rychle, ok, control room, sektor 1, byl to sektor 1, takže, co pak má, kde to je, laboratoř, tak kde to máme, ok, máme to tady na vodě, takže nějaký dinosaurus zase zdrnul, takže dáme sektor 1, ok, nějaký vrak, ok, ne. Jo, počkat, to je na přístavu. Jsem myslel, že je to na té vodě a to se mi nikdy předtím nestalo, takže jsem si myslel, že je to divný. Ale to ale na přístavu, tady máme nějaký vandal, prostě chuligány, který se nám snaží tady přebrat náš přístav, sabotovat. Se jim nelíbí naše zoomala, ale hej, prostě žádlivý. Takže rychle doletíme na dolní přístav, takže jo, já si tu mapu dám do druhé ruky rychle. Tak bum a letíme tam. Fajn, takže rychle. Za chvilku už tam budem, helikoptéru dolů, protože jsem vyletěl hodně vysoko. Fajn, už tady vidím hotely, ale to je tady ve prostředí, se hodně blížíme. Je to tamhle u té zelené šipky, jak jsem říkal, je to ohrada s mými Dilophosauri, což je můj třetí nejoblíbenější dinosaurus, takže jo. Ale, ok, takže přístav, tady by měl být někde přístav, tady máme cestu k přístavu, takže dokonalý a rychle nahoru. A fajn, tady mám přístav samotný, takže přistanu tady nahoru a tamhle dole už můžu vidět ty chuligány. Takže moje elektrická tyč, ono je to takový taser pro dinosaury, to je pro lidi, takže omlouvám se, tady máte defibrila, ok, takže tady je další chuligán, boom, s tím jsem taky vypořádám, jako přeju si, aby tohle bylo trochu těžší, ale hej, je to, co to je, a come on, tak, nádhera, to je další, a ok. Disaster je v pohodě, takže rychle k helikoptéře, nechci můj ostrov zanést helikoptérama, takže rychle k helikoptéře a poletíme zase zpátky do kontrolního centra, s tím jsme se vypořádali docela dobře. Takže jo, a letíme nahoru, tak pojď. Tak, a možná i stihneme se podívat na mýho vodního dinosaura, což bych rád udělal, takže letíme rychlostí této helikoptéry, já vím, velmi nečekané, že letíme rychlostí této helikoptéry zpátky do návštěvnického centra, abych ji tam měl připravenou na další výlet, takže jo. Come on, tak tady máme helipad u návštěvnického centra, takže na to rychle přistaneme. OK, ty helikoptéry na stromech si nevšímejte, OK, ty si nikdo nemusí všímat. A já tady přistanu, aby to nedopadlo jako s tou stromovou helikoptérou ze stromovky, tak. Come on, ještě trochu víc dozadu teda na ten helipad. Dolů. A teďka už je to pravý ořechový. Tak, nádhera. Jo, nějaký další disaster, nepamatuju si úplně, ale come on dveře. Tak omlouvám se za to menší sekání, ale
Jo, ups, tohle jsem nemyslel, tak nádhera. Nějaký další disaster? Ne, všechno je v pořádku, už máme otevřeno 5 minut, nádhera. OK, už to teďka bude 6 minut 00, dokonalost, ale jo, vypadá to zatím v pohodě, naše skóre roste, i když na téhle mapě jsem moc otevřený park neměl, ale někdy můžeme dělat jako opravdu dlouho otevřený park, takže jo. Fajn, takže tím to jde docela dobře, takže víte co, já se nejspíš asi za chvilku půjdu podívat na ty návštěvnický atrakce, jelikož všechno jde dobře, já udělám to jako předtím, pokud bude disaster. OK, disaster sektor 1, co mají zase s tím sektorem 1, neustále tady dělají problémy a nádhera vyčištěný, uklízecí četa a všechno v pohodě. Ne, a jo, to byla ta stanice, ne, to bylo golfové hřiště, ano, golfové hřiště, takže jo, něco tam potřebovalo opravit, uklidit a jsme v pořádku tady dole, golfové hřiště hned u těch hotelů. Takže jo. Ale jo, všechno se zdá v pohodě, teďka budeme mít nějakou dobu bez disastru, takže já asi za chvilku půjdu se podívat na mýho vodního dinosaura. Já se půjdu podívat na mýho vodního dinosaura, když tak se pak jen teleportuju do kontrolní místnosti, doufám, že vám to vadit nebude, ale já věřím, že vám to vadit nebude, protože je to rozhodně zajímavější, než se dívat na čísla, jak jdou nahoru a na mapu. Čekat, až se něco stane, což budeme muset opravovat, takže jo. A navíc ten můj vodní dinosaurus je taky velmi hezký a pokud se vám video líbí, tak dejte like, pokud ne, dejte dislike, ale napište mi do komentářů proč, abych to když tak mohl upravit anebo zlepšit, pokud to bude možné samozřejmě, a no nepokazí to něco jiného. Jo, taky bych byl rád za odběr a zvoneček. Každopádně teďka se pojďme podívat na ty dinosaury, půjdeme tímhle vchodem, protože ty Triceratopse už jsme viděli, tyhle jsme, jasně, tady máme naše Triceratopse, tyhle dinosaury, u kterých si nespomenu na jméno, jsme taky viděli a u mýho vodního dinosaura si taky, teda u tohohle vodního dinosaura si taky nespomenu na jméno. A víte co, já tam rovnou za ním skočím, aby jsme ušetřili čas, takže bum a no tak. Trochu bum. A úplně nakonec uděláme ten souboj mezi Spinosaurem a Indominusem Rexem, ale podívejte se na ní. Taková hezká, zajímavá želvička, tohle je spíš takový mutovaný dinosaurus, ale to neznamená, že nevypadá hezky. Jediná věc, co mi na téhle mapě trochu vadí, je, že je na můj vkus moc málo vodních a lítajících dinosaurů. Takže jo. Ale ok, rychle se nadechnout a zase zpátky za mým dinošem. Vypadá to úplně hezky, jak tady plave, je to takový magický, bych rád řekl, ale je to prostě takový hezký a pořád je to Minecraft a je úžasný, co všechno se s Minecraftem může udělat a tohle není ani ta nejvíc transformativní mapa jako nový Star Wars, to celý předělo, a nebo třeba Mechatek, myslím, a nebo tady Dungeons and Dragons je absolutně nová hra v Minecraftu. Je to šílený, co všechno z tohle hry můžete udělat a tohle není tak složitý, ale přesto je jako oproti tam těm mapám, ale přesto je to nádherný. Ale viděl jsem nějaký disaster, takže rychle se na to vrhnem, aby se něco nestalo. A sektor 1, myslím. To se podíváme i hned na mapě. Come on, tohle je laboratoř. Takže jo, to je úplně, ale úplně není to, co bych hledal. Takže k obrazovce, nebo víte co, já jdu zavřít park. Já prostě zavřu tady park, takže jo. Protože teďka je čas na souboj dinosaurů, Spinosaura a Indominuse Rexe. Takže jo. Na to se teďka vrnem, takže uvidíte, jak to připravuju, vezmu prostě oba dva z ohrad, takže nejprve poletíme k Indominusovi Rexovi, ok, máme noc, ale žádný problém, stejně sopka vypadá nejlépe v noci, jako jedna ze vzácných věcí v téhle hře, ale jo, já jsem hodně na světlo, mám rád světlo, úplně moc nemám rád noc, i když, rád se vyspím, ale to asi všichni předpokládám, takže jo, ale já tady poletím a vždycky tahle čas, ta helikoptéra pomalý. Už zase v pohodě. Už zase velmi pomalu, takže jo. Vždycky tady je to takový zajímavý, asi je to tím, že se načítá úplně celá sopka, takže jo, ale hej. Je to takový otravný, ale come on. No tak.
Takhle. Jak můžete vidět, sopku, ta láva je opravdu hezká, ale já prostě vyskočím za letu. Stejně na téhle mapě není fall damage, takže víte co, já vyskočím za letu, protože tohle je absolutně šílený. Tak a helikoptera letěla dopředu přímo na strom, no tak. Nádherný štěstí, ale jdeme otevřít bránu s Indominusou Rexem a jo, jdem se do něch vrhnout, takže otevřít bránu, jo počkat, zelený tlačítko je na zavřený, ono je to tady obráceně, takže jo, come on, ne, ahoj. No tak zrovna tenhle bug, zrovna teďka, doufám, že si mě nevšimne. Jestli nevšímejte, já jsem jenom takový malý slon tady. Ok, něco mi říká, že se mi to nelíbí. Rychle zavírat, zavírej se. No tak, well, tak a... Are you kidding me? Zrovna když vystřelím, tak se to zavře. Tak tohle nebylo nejlepší štěstí, no, takže přebij zase. Ale chvilku potrvá. Come on. No tak. Tenhle bug prostě. Tak nádhera, už to máme. Takže otevřít. Zase jsem si to spadl. Otevřít bránu. Ahoj. Bum. Tak teďka. Už jsem se lekl. Bum, teďka spíš. Ahoj, mě si nevšímej, nashledanou. Já zavírám dveře, rychle zavřete se, ok. Všechno je v pořádku. Takže teďka rychle do parku. Já dám už den, protože už nebudem u Volkána, tak nádhera. A teďka půjdem pro teda Spinosaura, takže jo. A já si dám kreativ, jelikož v kreativu jsou mnohem větší zábavy, jelikož ty dinosauři se soustředí jenom sami na sebe. Takže jo, a Žovko, promiň, ty se mnou nepůjdeš, mohlo by to být úplně nemilé, takže jo. Potom souboje se prostě jenom rozloučím a bude konec videa. A pokud jste se viděli SM, tak to vážně oceňuji a děkuji, že jste se vlastně dívali tak dlouho a taky, že jste se i počkali na tuhle sérii, takže to je prostě zábava. Fajn, takže vrneme se do toho. Takže teďka sem dáme toho Indominus Rexe a ty se vyspinkej na chvilku, OK, abys tady neudělal žádné problémy. Jakmile se vrátím, tak budu mít Spinosaura a chvilku počkám, až se i Spinosaurus probudí ve svý perně. Takže jo, a vezmeme normálního Spinosaura, takže bum a bum, tak dokonal sama. Jo, dáme proti sobě, takže teďka rychle na ulici, nebo ne na ulici, ale před návštěvnický centrum. Ok, máme tady pořád Spinosaura, ten se právě, teda Indominus Rexe, ten se právě probouzí, dokonal sama a teďka prostě stačí počkat a ok, sej Zuru, jo, je Zuru a ok, můžeme se do toho vrhnout, dám ovečku, aby k sobě šli a soutěž, kdo vydrží díl nemrkat. OK, tohle je divný. Tohle by mělo fungovat, ale z nějakého důvodu to najednou nefunguje. OK. Pokud tohle nevyjde, tak se omlouvám a budu... Dám tenhle souboj do dalšího videa, pokud tohle nevyjde. Plus ještě další navíc, abych vás o nic neošedil. Zkusím uspat teda Indominus Rexe a... dát ho tam znovu, takže jo, ale... Jo, a jo, zrovna už se Spinosaurus pamatoval, takže já počkám teďka, až se probudí, ale je to takový extrémně divný, dámy a pánové, prostě se na sebe jenom koukali, co se mi ještě nikdy předtím na téhle mapě nestalo, ale fajn, ne, ok, stihnul jsem to, aby ho nekousnul, jo, tady máte ještě kostru Spinosaura vlastně vedle Spinosaura, takže to je zajímavý a už jsou v pořádku, ok, už to funguje a můžeme se do toho vrnout, dámy a pánové, Spinosaurus přichází a Indominus Rex si ho nevšímá a Indominus Rex je kousnutý a taky si to nevšímá. Takže dneska se mi to celý vybagovalo, ok, takže omlouvám se za tento nečekaný zvrat událostí, ale jo, prostě...
Jo, v příštím videu to udělám znovu a bude to lepší. Omlouvám se za to, v příštím videu to udělám znovu a budete mít ještě bonusový zápas, takže jo, omlouvám se za tenhle protiklimatický konec. Každopádně, pokud se vám video líbilo, dejte like, pokud ne, dejte dislike, ale napište mi do komentářů proč, abych to když tak mohl změnit. A taky bych vám rád poděkoval, že jste se dodívali až sem na konec tohohle videa a doufám, že se uvidíme u dalšího videa a doufám, že vás to taky bavilo. Tak, ahoj, uvidíme se u dalšího videa.